Tak zdravím Janina z Londýna, jako obvykle, a Lené sama. Schválně, jestli poznáte i tady další. Čaute, já jsem DK Dani Kolár, čaute, ahojte. Ahoj Robin Čupelík, ahoj, všechny čaute. Zdravím, všechny krajany. V Británii se používá takový výraz partner in crime, nebo tak jako se říká prostě, že... Partners in crime, ano. Partners in crime, no, tak nějak, ale jako v dobrým. Ale v našem případě asi to má široký význam. Takže se můžete těšit na hodně zajímavá videa na kanálu Inovace republiky, na kanálu u Dannyho Kolára. Natočili jsme dneska dva rozhovory. A ještě hodně uvidíte. Takže těšte se, zdravíme a držte se tam. Můžu říct ty důvody, proč jsme tady vůbec? Tak. No jasně. Jednak kvůli Janě, že budeme jak ten Brexit. O Brexitu, o médiích se budeme povídat, o tom, co se tady děje teďko vůbec celkově politicky a společensky. Julian Assange, zavřený kousek tady za Londýnem, a tady někdo, komu to hrozí. Ano, no tak nie hrozí, jako, no, tak já už jsem vydaný. Já vím, no vydaný, skoro vydaný. Teďka, a prostě se hlavně nevyptávajte se a prostě se pozerajte. A hlavně se ptejte se sami sebe. To byl joke. Já vím, ale dávejte si kritické otázky a co nejvíce šifte. A já si tady dám ty kritické otázky. Byl Prince Andrew pedofil, nebo je pedofil? Zeptejte se třeba na Netflixu, tam o tom jsou dobrý dokumenty. No, a nebo retušuje britská královská rodina svoje fotografie a žijeme ve fake news mediálním, globálním? Tady za náma mimochodem je Google, proto jo, možná a takhle... Jo, tady je sídlo Google. Pro celou Evropu, YouTube. Jo, ano. Ano. Tady si točil vlastně... Tu jsem točil, keď jsem byl zase před měsícem na Markize vyhlásený, že jsem hledaný, alebo odsudený. To je měsíc zpátky, je. Asi měsíc, no tak oni točí furt, jsem v novinách, někde jsem. Tu som točil také malé video, že čaute, tu som priamo pred Googlom, že poďte si už konečne po mňa, keď som taký hľadaný. Tak to bol normálny joke, to som bol 105 vedovo, to by to všetko bolo strašné. A jinak jsme tady ještě, já osobně jsem dostal zprávu od velice fajn lidí z Ukrajiny, že tady Zelenský má majetky a že mimo jiné má různě po světě. Tady na Baker Street. Z východu na západ má majetky a vily a určitý lidi na té válce vydělávají, to víme, že každá válka je biznis, ale myslím si, že nastává čas říct, že Volodymyr Zelenský není pán Bůh, tak jak to říkal teďka 3 dny zpátky na pravoslavné Velikonoce, kde se postavil před svým národem a řekl, že Bůh nosí ukrajinskou vlajku. No tak to mi to řekl, no, to je oficiální informace. Ale to je jeho Bůh, tak tyhle ho nechcem a je jedno z kterých z těch psychopatů používá tyhle věty, jestli je to Američan, Rus nebo Ukrajinec, ale tohle fakt nechci, takže proto jsem tady, aby jsme k tomu něco natočili. Můj boh nosí vlajku DKX, s Daným Kolary tam napísané. Okay. Já jsem taková tradiční, radši to tu nebudu rozmazávat. Tak jo, takže jak vidíte, můžete se těšit. A mimochodem, kdybyste měli ještě nějaké nápady nebo dotazy, tak pište ještě pod toto video. Tak a teďko tady ještě záběr na Google, jako poslední. Tak, hezký den, mějte se pěkně.